teďka v tuhle chvíli. Teďka tě jedu. Ojoj. Já ho musím zahnat do řeky. Jo, come on, dude. Tak pojď ty, come on, dude. Debile. Jste po mně hodně policajtů. O, sorry, krácho, to jsem nechtěl. Moc se omlouvám. Rychle, jeď. Ups. Sorry, brácho. Ale to je, já si dostejím, a už se to rozrůstá, za chvilku tady bude sociální jednotka, ne? Potom tady bude FBI.